Čau, lidi tady Zerk.cz a dneska budu hrát za Inquisitora, protože když se tady podíváme, tak na Epic zbraně mi chybí už jenom 124 výher, abych měl rank 4. A my se rovnou pustíme do hry, ať zbytečně dlouho nečekáme. A určitě bych u svého Inquisitora chtěl udělat teda rank 4, abych měl lepší meče. Za prvý to bude hezčí a za druhý budu mít víc mastery, protože jestli se mi to teda vůbec načte. Já mám teda víc runy na životy, no, než na mastery. No, mělo by to být spíš obráceně u Inquisitora. Ten by měl mít spíš víc na mastery, než na životy. No tak, jak koukám, tak se mi to asi nenačte, ale kdyby se ještě chtěl někdo podívat na moje kouzla, jaký teďka používám, tak je to vrácení v čase, což od nového updateu, tak mu to zvýšili z 3 vteřin na 10 vteřin, což je úplně sprojí a rozhodně se to víc hodí, než jak to bylo předtím. Ty 3 vteřiny bylo opravdu málo. Potom tady mám ten skok, když potřebuji někam utíct nebo se někam rychle dostat. Pak tady mám ten prášek na sfouknutí různých kouzel, jako třeba mražení. Potom tady mám Sacred Flamy. A zrovna máme mapu. A máme novou mapu, která je teďka kterou teďka přidali, je to vánoční mapa. A já doufám, že nebudeme hrát za útok, protože za útok je to úplně nejhorší. Takže chci hrát radši za obranu, ta je daleko lehčí. A jak jsem říkal, no, tady to je vánoční mapa, takže nevím, jestli pak odstranějí po Vánocích, anebo jestli ji tady nechají, ale myslím si, že ji spíš odendají potom. A tady to je taky nový styl u tady té mapy, kdy takhle na začátku ukazují oba dva týmy. A vlastně se nemůžete hnedka ze začátku hejbat. No a bohužel hrajeme za útok. No, to je přesně to, co jsem nechtěl. A jak jinak to vypadá proti těžším týmu? No, 3-9 ledovka, 3-5 ohnívka, no. Páni, 4000 berkové. My máme jenom jednoho berka, no, takže to máme prohraný. Tomu musím ani hrát. Ale úkolem je, když hrajete za útok, tak tady vzít prostě balíček, dáreček a donést to sem takhle do toho vlaku. On se časem postupně naplní. Jo, výborně, tak už je naplněný. A vlastně musíte stát tady takhle blízko toho vlaku, abyste s ním jeli dopředu. Já si zapnu tady nevítelku a půjdu tady trošku pozlobit tu ohnívku, i když nevím, jestli ji vůbec dám, protože říkám, ona má 3-5, no, což trošku je silnější. Tak co, zabijeme? No, super, tak. Co jsme zabili? Tady je Gunner. Co, chceš jít na mě? No, tak Gunnera si taky neporazíme. A tady rychle uskočím, jak říkám, ten úskok je dobrý, když potřebujete někam utíct. A můžu tady zničit to dělo, protože mám zaplý oko vlka a to nám tady trošku dohýluje, doplní energii. Hoho, paráda, tak se povedlo hezky ze zádu. To zase, vrátím se v čase a jsem přímo za ní. Jenže ona se vždycky kreje a... Oh, pryč. A naštěstí jsem jí dal tady na životy, takže jí to ubírá životy a mě to přidává. Paráda, tak to jsme zabili. A tady rychle uskočím od toho berka, protože nemá moc cenu jít po berserkrovi. Jo, stihli jsme to. Dobrý. A tady tu pasičku bych chtěl docela zničit. Jo, dobrý. Ne, ona tady ještě druhá, tak. Druhá ledovka. To jsem moc nevypočítal zrovna. Škoda, no, kdyby tomu saperovi se to podalo rychleji zdát to mráčení, tak by nás ještě zachránil. Kolik máme? 32 class pointů? No, to není moc. A pak nám vede teleport sem. Už má málo. A výborně, akorát se otočil zády. Aha. Co to mají za Gunnera? Jenom 3-2, no, to není zase tak extra silný. A docela nás rychle rozstřílel. Říkám, hrát za útok na tady té mapě, to je nejtěžší, protože
ten vlak musíte dostrkat až... až úplně na konec téhle tý mapy, a což opravdu není jednoduchý. A zatím, zatím to jde. I když máme ještě 4 minuty na to, no. Můj Veganer. Já se tady musím napít oborovou elixíru. I když... Výborně, zabili jsme Gunnero. Takže tu tesnu. Blbá ledovka. A už mám málo saper. Ne, on se stíne napít. A já tam honím plameny. Aspoň tam něco ubere. A jestli budu mít štěstí, tak i někoho zabije. Jo, výborně. Tak někoho jsme zabili a tamhle si Gunner. Oh, má tady zrovna lítací minu. Gravity minu. No, ještě 3 minuty a... Ale to tam ani nedostrkáme, ten vlak. Za 3 minutky to už nestihneme ani. Tak já si tady zapnu oko vlka a vrátím se v čase. A můžu jít hnedka na Gunnera. Super, tak. Gunner už to má zničený. A jinak dobrý. To je zatím nejdál, kam jsem dojel za útok. Zatím jsem nikam dál nedojel za útok. A za obranu to je lehká tady ta mapa. Na obranu. A na útok to je těžký, no. Zrovna se schoval do astrálu. Ne, tady ještě druhá přišla. Neutíkejte mi, už má málo. Už je úplně celá červená, neutíkej. Gunner. Neutíkej, pojď sem. Ne, on se napije. Tak to budeme razit. Jo. Taky to někde sfoukneme. Bohužel to kouzlo na kradení životů nefunguje, když dá kryt, no. Kousíček a bylo by po ní. Tak nic. Tak nás tam zabili. Když já se můžu vrátit v čase, to bude lehký. A hnedka jsme tady. Když ten vlak už je docela blízko. Já jsem to věděl, že tam je ta great, ta antipersonální mina. No. Sice vybouchla, ale zabili jsme ji. Už mají málo. No tak, nebraňte se. Ne, oni se napijou prostě. Jo, super paráda. Jen tak jsme ještě stihli zabít. Jo, tak. Dojeli jsme do první stanice, to je tady. A když tam dojedete, tak se vám vlastně čas prodlouží. Tak jdeme nadál. Šup, šup. Sakra, mě se tady nějak buguje ta střecha tady. Nebo něco. Takový černý prudy, to je fakt hnusný. Nevím, no. Je to nová mapa, tak asi to ještě nemá nějak úplně odladěný. A jinak dobrý, jedeme, ne? Zatím dobrý. Tak já se tady zase zapnu to oko vlka. A tamhle vidím, že mají teleport. Tak jim ho jdeme dneska zničit, protože oni musí běhat až tamhle odtamtuť. No, umři, umři, kousíček. Jo, paráda. Jo, to je náš Gunner. A nedávej ty kouzlo. Tady to kouzlo a nemám rád. Pryč. No, počkáme si tady u teleportu, až se někdo narodí. Aha, tak to jsem trošku zameškal.
nemáme životy, tak já se rychle napiju. A napiju se i elixíru na energii. Ale jako dobrý, no, to je zatím fakt nejdál, co jsem kdy došel takhle za útok. Aha, a ještě jsme ho chtěli zabít. Tak jedeme. Jedeme na vláčku. Za náma ten inkvizitor. Neutíkej. Tak dojeli jsme tady do druhé stanice. Takže čas se nám zase prodloužil a jedeme dál. Máš tady někoho? Co? Že tady mrazíš? No já jsem se tady, no dobrý, už jsem se odsekl. Jo, ještě se nám to podařilo jí zabít, ale nezabije nás berserkře. Jako kdybych nic neříkal. A dobrý, máme 100 class pointů, to se vždycky hodí. Škoda no, že může být maximálně jenom 100 class pointů. Už mám málo? Jo, výborně. Taky už mám málo. Pojď, nebraň se. To je se schovat do astrálu. A moc jí to nepomohlo, se nic mi zabili. Cheated, jo, to je náš. A to je taky náš berk. Tak jedeme. Šup, šup. A jedeme do kopečka. Někdo nás tady zastavil. No a ne, tak ještě nepokračujeme. Ještě tady furt jsou. O, pastička, zrovna jsem na ní šlap. Tak ten teleport tady zničíme. Doplníme si energie, životy. Co tady je sněhula? Kde rozbít? Jo, půjde rozbít. No ale má docela hodně životu, takže na ně kašlu. Pojď sem, nebraň se, stejně umřeš. Kousíček, je mrtvej. Jo. Vládli jsme to. Zase tady po nás střílí. A tak to asi nevyskočím. Tak já to obejdu radši. Se napiju ještě elixíru, aby jsme měli plný životy. Super, ani si mě nevšimli. No, šup šup, jedeme. Už jenom 3 minuty nám zbývají. A kousek. Jak mám tady hodím plameny? Tak jenom na tu jednu, no. A nevadí. Aspoň něco. Jak se snaží vylíst. No, to je dobrý. No, vrátíme se rychle v čase. Co, chceš jít po nás? Co? Jo, paráda. Tak jsme to vyhráli. Juchu. To je poprvé, co jsem to vyhrál za útok. Tuhle tu mapu. Jo, užijeme si ohňostroj. Tak jo, super, máme to. A já děkuju, že jste se podívali na tohleto video. Za tady tu novou mapu jsem ani nečekal, že ji zrovna budeme mít. To byla fakt náhoda. A já se s váma zatím loučím, mějte se fajn a čau čau.